Dvořák, možná mírně přidržený, a tady obrovská příležitost pro Liberec a Sedláček má kotouč někde pod tělem. Rozhodčí stále nepřerušil hru až teď, no a ta hokejka Jaroslava Vlacha teď vyletěla hodně vysoko. No, teď jsem hodně zvědav, jak soudí tu situaci posoudí, ale Vlach to je na pět do konce. Dvořák tam dostal hrazdu přímo na bradu. Poté tam ještě Šmíd zametl s Kalinou, tak budeme poslouchat sudí. Jenom dvě minuty k rozčelnici, no. Myslím si, že tady by pro Liberec měly přijít pravděpodobně dva tresty, z toho pro Vlacha vyšší. Budeme sledovat, kam přesně šel ten úder. Dvořák takhle dohraje Jaroslava Vlacha a ten mu nasadí dvě hrazdy přímo do obličeje. Tohle by mělo být na 5+ do konce, 100%. A poté tam ještě byl ten zákrok Ladislava Šmída, což ale spíše vyplynulo z té vřavy.